Uj. Připrav telefon. Jo, počkej, ty když takhle, ty nejdeš s rozběhem, tak dělej. Jak to? Vždyť to chlapi normálně skáčou. Tak pojď. Tak dělej. Ale nerozbije. Ale to jako nevím, no dělej. No. Je, to bylo, hele. Dobrý. Hele, tak to zněla. Bolí břicho z toho? Ne? Tak jo. No, tak jo. Honzo, pojď, plavky a jedu. Super. No tak vidíš. Ne, to tam nebylo, tamhle to. Vidíte, a vidíš to, ty jsi tady dal ty kameny, kdyby náhodou ten baze přeskočil, ty vole, tak se... Tak to máš, tak pojedeme pro truhlu. Ty, ne. Jo, ale Pavle, prosím tě, zabrzdí to včas, jo. Jo, super, no to je jasný, to je rozumný, to jsi udělal dobře teďka. Ty Vojdo, už máme na háče v bazénu. Že to je nádhera. Kaše ne, to je kafe. A teď se posprchuj, hele. No. Připravená? No. Hop! A teďka za ruce. Tak dělej. Dobrý, máš plavky? Ne, stej vyblbnete. Tady už snad sekají kombajny, že? Že? Pradět? Je tam. Vem si dalekohled, on je v té prohlubni. Je tam, ne? Nebo je vidět na tom kopci? Já jako mám brýle, že já nevidím. Já mám brýle, ale nevidím. To bylo hezký. Ale Pavel nemá. Tak to lásku nedělej. No. Pustí tě to až na dno? To je blbá otázka. Hele, pustí tě to až na dno? Pustí tě to až na dno? Tak kluci, jak se mi ukažte, a já už to vypínám, protože to je video. Vám uděláme medailonek.